Možná netušíte, že největší populaci živých krokodýlů, kajmanů, aligátorů nenajdete v pražské zoo. Pokud se chcete seznámit s těmito zajímavými přežívajícími fosíliemi, včetně těch, jejichž populace ve volné přírodě nedosahuje už ani 150 jedinců, vydejte se s dětmi nebo s vnoučaty do pražských Holešovic. Jenom pár kroků od nové holešovické pobočky Městské knihovny v Praze, v ulici Tuzarova 39, sídlí největší krokodýlí zoo v Česku. Cílem projektu není nabídnout jenom prostý pohled na živá zvířata, ale prostřednictvím kvalifikovaných průvodců, kteří návštěvníky provázejí, se seznámit s běžně nepublikovanými zajímavostmi ze života krokodýlů. A také odhalit stále nově objevované poznatky, které nám přežívající současníci dinosaurů odhalují jenom krůček po krůčku. Průvodkyně Monika Falkusová, která návštěvníky s těmito plazy seznamuje, nám tuto unikátní zoo představí. Největším druhem to je docela sporný. Nejspíš to bude krokodýl mořský, ale vzhledem k tomu, že každý ten druh a vlastně i každý ten jedinec dorůstá různě, tak se nedá úplně specificky říct, že vyloženě ten krokodýl mořský je největší, protože spousta dalších druhů se mu dost přibližuje. Takže rozdíl mezi krokodýlem a kajmanem je hlavně ve stavbě lebky. Určitě je spíš poznat rozdíl mezi aligátorem a krokodýlem, kdy krokodýl má vidět čtvrtý zub z obou stran, když to aligátor ho vidět nemá. Pod vodou vydrží na jeden nádech až několik hodin, ale to se týká dospělých jedinců, mláďata většinou kolem 15 minut. Průměrná délka života u krokodýlu je tak kolem 60 až 80 let. Když to srovnáte s lidma, tak oni se dožívají vlastně stejného věku jako my. Ale my vystřídáme dvoje zuby za celý život, vlastně dětský, mléčný a dospělý, než to oni takových sad zubů mají zhruba 50 až 100. Krokodýly vlastně najednou, ty veliký, což je od nějakých 2,5 až 3 metrů, dokážou zbaštit zhruba 23% svojí hmotnosti jako fakt na posezení. A potom zvládnou třeba i půl roku nežrat. Nějaký rekord byl kolem 2 let. Dokonce pro děti je tady připravený útulný dětský koutek s posezením, kde si mohou namalovat vlastní nebo vybarvit hotové obrázky krokodýlků a svá dílka vystavit na obrázkové zdi. Krokodýlí zoo Praha je otevřena 6 dní v týdnu. V úterý, ve středu a v pátek od 11 hodin do 18. Ve čtvrtek od 13 do 19.30 a o víkendech od 10 hodin do 18. hodiny. Oblíbené moderované krmení krokodýlů probíhá každý čtvrtek od 18. hodiny a v sobotu a v neděli vždy v 10.30 a ve 14 hodin.